gdzie zbieramy owoce, a trzeba obejmować. A jak się to rozumiewali? Gdzie trzeba spauza? No tak, wiecie, no, z bukiem retro. To sobie z klasnych. Jakie są przesyczyny trzeba sponsora działku, aby na tyle wsadziła? No, to jest nasze. Aby prostě věděla, že chce na tebe vsadit, protože ví, že vyhraješ a že prostě ty peníze vrátíš zpátky, že ji přineseš. Když vyhraju, to samozřejmě vrátí. Ne, ona bude sázet. Ona to bude sázet, ona to je sázka. Teď ty peníze dávat nebude, ty vyhrají svoje peníze. No ale dobře, ale jak ji přesvědčíš? To má být. Já mě přesvědčím, že ty... Jak ji přesvědčíš? Prodej se. To dneska na pajdu nedá. Tak když to posadí, dneska nebudu zapadět. To je to dobrý. No já jsem si všimla, že si to dneska jako spodně si spodně si podat zrůkladně, já? Dobil jsem první, na hodě. Takže on doběhl díky tomu, že prostě... Počkej, to se to mě zajímá, ty jsi vyběhl jako druhý a já můžu, že jste byl první? Dobrý, já. Furt chybě. Takže fyzička tam bude? Tam je. No, to